Ahoj, vítám vás u listopadových nákupů. Měsíc listopad opět utekl rychle jako voda, takže vrhneme se na to, co jsem si za tenhle měsíc koupila. Jako první tady mám opět suchý šampon od Batiste, ukazovala jsem ho i minulé nákupy, no a já prostě jsem neodolala, opět jsem si jeden koupila. Tenhle je konkrétně Heavenly Volume, takže opět na objem. A vy se mě hodně ptáte, jak si právě dělám objem u kořínků vlasů a je to hlavně díky těmhle suchým šamponům. Dej se sehnat jak v Douglasu, kde jsem ho já teda kupovala za nějakých 139 korun, tak se dej sehnat i v DMku. A jako největší milovník basic triček jsem si koupila takovýhle černý, který mám právě na sobě, a podobný, nebo úplně stejný, jenom v jiný barvě, takovýhle tmavě modrý jsem si koupila v Rezervédu, byly zlevněný na nějakých 60 nebo 70 korun. Teď se strašně schání špatně takovýhle basic, jednoduchý, bez potisku trička, takže jsem byla ráda, že jsem je i ve slevě sehnala. Mají takový výstřih do Včka, řekla bych, a jsou takový volný, že nejsou úplně na tělo a jsou strašně pohodlný a z kvalitního materiálu. A zůstáváme u těch hadříků, ale tentokrát tady mám značku FNF, v který já teda ráda nakupuju, protože u nás my máme jakoby FNFko v Tesku, takže hodně často tam bývají různý slevy právě na tady ten sortiment. Takže jsem si koupila tuhle krásnou košili, která teda mimochodem bohužel nebyla ve slevě, protože je teda z takový tý nový zimní nebo podzimní kolekce, nejsem si jistá. A mě prostě na první pohled strašně zaujala, hrozně se mi líbí. Ten potisk, který má, je z hrozně příjemného materiálu a není ani moc těsná, ani moc volná, je prostě úplně skvělá. No a jelikož poslední dny už bylo docela dost chladno, tak jsem si v FNF koupila i takovouhle krásnou péřovou bundičku, která vypadá asi takhle. Moc se mi líbilo, že je bílá, protože já už jednu takovou péřovou mám, ale černou. A strašně se mi líbilo, že je bílá, má zlatý detaily a takhle u krku má takovouhle kožešinku černou, hrozně příjemnou, je teploučká. Potom mě tam zaujaly ještě tyhle legíno kalhoty. Jsou vlastně, jsou to kalhoty, ale jsou fakt z takovýho materiálu jako legíny, hrozně pružný a pohodlný. A proto já mám takovýhle kalhoty radši, protože jsou strašně pohodlný a navíc se mi líbila i ta barva, že je taková podzimní. No a jako největší milovnice basic triček jsem tam nemohla nechat ani tohle, takovýhle tmavě modrý, který je takový už víc na tělo oproti těm z Rezervédu, a tohle bylo zlevněný, tuším na nějakých 50 korun, tak jsem si říkala, že to je super cena a že si ho vezmu. Jako další tady mám věci, které si myslím, že jsou super originální, jako třeba nápad na dárek pro někoho. A jako první tady mám kryt, který je teda ze stránky casetify.com. Opět všechny odkazy budete mít dole v popisku videa. Přijde vám to takhle v krásném obale. A tada, tady už asi vidíte, jaký jsem si já vyrobila kryt. Je to stránka, kde si prostě můžete vybrat jakýkoliv telefon, jakýkoliv typ telefonu, který vy máte, nebo na který si chcete vyrobit kryt. A pak už si tam prostě jen vytvoříte kryt, jaký vy chcete, dáte si tam obrázky, popisky, prostě cokoliv vám se líbí. No a já jsem si teda na iPhone vyrobila takovejhle průhlednej a plus jsem si tam dala takovouhle kresbu, kterou mi jedna strašně moc šikovná slečna nakreslila, kde jsem vlastně já takhle, a přišlo mi to super originální. No a další věc je hrníček. Vůbec se nelekejte, že to je obyčejný černý hrníček, protože není. A já vám to určitě v záběru ukážu, proč není. Je teda moc hezký, takovýhle černý a držátko má jako takový srdíčko, což je třeba hezký jako dárek pro přítele nebo pro přítelkyni. A co je super je to, že ten hrníček, když do něj nalijete horkou vodu, tak změní barvu na bílou a vlastně se objeví obrázek, který si tam vy můžete právě naaranžovat stejně jako na ten kryt. Nemusí to být samozřejmě obrázek, může to být cokoliv, co vy si tam vytvoříte, napíšete. Já tam mám opět takovou tu fotku nebo tu kresbu, kterou mi ta slečna nakreslila. To moc hezký, když si do toho fakt nalijete třeba čaj nebo kafe a ono to takhle postupně krásně jede a zobrazuje se vám tam to, co jste si tam vytvořili. No a konkrétně tenhle hrníček jsem si vytvořila na stránce snapmade.com. Už jsem si tam vyráběla spoustu věcí, myslím, že ručník, obal na polštář, a hodně jste se mě i na to ptali, tak právě to je ta stránka, o který mi hodně píšete.
píšete. A jako další tady mám taštičku Calvin Klein a hádejte, co jsem si koupila. Ano, nějaké to spodní prádlo. Já se musím přiznat, že na začátku jsem vám to nechtěla ukazovat a už jsem vám to i párkrát neukazovala, protože mi přijde trošičku divný ukazovat spodní prádlo takhle ve videu, ale sledují mě převážně holky a beru to jako inspiraci pro vás, co si tam třeba koupit. A já jsem to hlavně chtěla zmínit z toho důvodu, že se mě třeba i ptáte, kde si kupuju podprsenky, kde si kupuju spodní prádlo. A fakt jsem vám chtěla doporučit tu značku Calvin Klein. Pokud prostě chcete investovat do kvalitního prádla, který je hrozně příjemný na těle, nikde vás neškrtí, neškrábe, tak rozhodně doporučuji tuhle značku. Tak ukážu to jenom v rychlosti, koupila jsem si takovouhle nude podprsenku a k tomu jsem si teda do páru koupila takovýhle kalhotky, plus teda se mi tam ještě zalíbily tyhle, který mají teda takovej ten nápis a líbí se mi to řešení vzadu. Potom jako největší blázen tady mám dvoje boty od značky Nike a já jsem se asi totálně zamilovala do tenisek, hlavně od Nike a asi to jde jako poznat podle toho. No, ono to vlastně byla taková náhoda, já už jsem strašně dlouho chtěla tyhle Nike Air Max Thea, nebo jak se to správně vyslovuje, a prostě jednoho hezkýho dne jsem si zašla do Foot Lockeru na Černáku a tam jsem si je prostě koupila, protože jsem si, říkám si jo, jenom si je vyzkouším, ale když už jsem je měla na noze, tak jsou to opravdu hrozně pohodlné boty, navíc jsou fakt krásný a jak jsem je fotila na Instagramu v nějakém outfitu, tak jste se mě na to hodně ptali, co to mám za boty, tak jsou to právě tady cty. No a protože v obchodě byl hrozně ochotný pán, tak mi doporučil takovýhle vložky, nevím jestli je vidíte, vlastně jakoby na paty. Ta vložka vypadá asi nějak takhle a doporučil mi je právě proto, že jestli chodíte v takovýchhle teniskách celý den, tak vás právě můžou trošičku z toho bolet nohy. A pokud máte takovouhle vložku, je to taková gelová vložka, dáte si ji takhle na patu, ani to není přilepovací, nic normálně, takhle vyndavací, takže si to můžete předávat do různých jiných bot, který budete nosit. Stálo to asi 200 a právě vás toho vůbec nebolej nohy. Já jsem v tady z těch botách prochodila celý Drážďany, prostě jsem v nich strávila několik hodin a bylo to opravdu mnohem pohodlnější. I když už ty boty sami o sobě jsou hrozně pohodlný, tak tady ta vložka opravdu je super. I třeba bych to doporučila do konversek. No a určitě víte, že mám teda ještě jedny Nike boty, ale tyhle už jsem si teda nekoupila a byla to právě úplná náhoda, že asi týden na to, co jsem si koupila ty Air Maxy, tak mi přišla nabídka z e-shopu Queens, kde mají teda mimochodem úplně skvělý výběr právě různých tenisek. No a právě mi přišla nabídka, jestli bych si nechtěla vybrat nějaký boty a právě takhle udělala nějakou tu fotku na Instagram, tak jsem si říkala, proč ne, a vybrala jsem si tam právě tyhle Nike Rochran. A strašně se mi líbí. Asi jste si už všimli, že mám ráda u bot kombinaci bílý nebo černý. Takže ani tohle není výjimka, ono se to pak skvěle kombinuje. A tady to má navíc takovej zvířecí potisk, dejme tomu, opět jsou pohodlný, když chodíte po obláčkách. A já ještě jednou moc děkuju Queens e-shopu, že mi poskytli tyhle ty krásné botičky. A kdo mě sleduje pečlivě na Instagramu nebo na Snapchatu, tak určitě víte, že jsem byla v Drážďanech. Byli jsme tam tak nějak na výletě, jak se kouknout po památkách, tak se podívat i v obchoďácích. Jo, a pokud mě nesledujete na Snapchatu, tak jsem tam jako Tresnicková, stejně jako jsem na Instagramu, tak takhle se jmenuji úplně stejně na těchto dvou sociálních sítích. No, byla jsem samozřejmě v Primarku, to by nebyly jako nákupy v Drážďanech, kdyby si někdo něco neodnesl z Primarku samozřejmě, ale jak vidíte, tak mám malou a ještě k tomu poloprázdnou tašku. A to proto, že jsem si tam koupila jenom dvoje nalepovací řasy. Ano, bylo tam asi tak 150 milionů lidí, takže já jsem si tam fakt vybrala jenom tady ty dvoje umělé řasy a doufám, že budou dobrý, oboje stály euro 50. Jako další jsem v Drážďanech zavítala do mého oblíbeného Manga a tam jsem si vybrala kalhoty. No a zaujaly mě tam tyhle v takový
Khaki zelený, tmavě zelený barvě jsou úplně bezvadní, jsou strašně pohodlný, z hrozně příjemného materiálu, já fakt miluju kalhoty z manga. A oni mají navíc takovej jakoby finish, že to vypadá, že to je semišový, nevím, jestli to jde dobře na té kameře vidět. Nejsou teda semišový, ale mají takovej finish a jsou z takového jako hrozně příjemného materiálu. Takže fakt doporučuju džíny z manga. Nevynechala jsem ani další můj oblíbený obchod a to je Bershka. Odsud mám dvoje věci, opět teda jedny džíny. Myslím si, že černých džín nikdy není dost, takže i já jedny jsem se tam koupila. Opět jsou super pohodlný, opět fakt jako pokud něco scháníte, nějaký kalhoty, tak rozhodně Mango nebo Bershka. V Bershce teda byly o něco levnější ty kalhoty a jsou fakt úplně obyčejní černý, bezvadný. No ale na co jsem tam narazila úplnou náhodou a z čeho jsem nadšená, je tohle tričko opět v té khaki, tmavě zelený, olivový barvě, nevím jak to nazvat, v takový i vojenský barvě. Asi jste si všimli, že tuhle barvu mám celkem ráda, docela jo, docela jsem si ji oblíbila. Myslím si, že je právě super teď na podzim a na zimu. No a tohle tričko vypadá jako úplně obyčejný basic tričko, který já opět miluju. Jenže ono je takový hrozně, hrozně dlouhý a tady má takový ty výstřihy prostě takhle na těch bocích, což se mi zdá, že je teď fakt velký trend a navíc se mi tohle hrozně líbí. Když máte úzký kalhoty a k tomu přesto tohle tričko, tak to vypadá fakt perfektně. A už se blížíme ke konci. Byla jsem v drogerce, koupila jsem si tam tyhle dvě skvělé věci od Dermacolu. První je tahle řasenka Mega Lashes, která je úplně bezvadná. Měla jsem ji ve voděodolné verzi, ale protože absolutně vůbec nejde odlíčit jenom pouze s tímhle odličovačem, tak jsem si koupila tuhle právě jako klasickou verzi, která není voděodolná, doporučuji, fakt všema 10 je skvělá. No a k tomu právě mám i tenhle odličovač, který jsem měla předtím právě k té řasence, ale ta řasenka nejde odlíčit jiným odličovačem, než jen tímhle dvoufázovým, protože ona fakt strašně drží, jak je voděodolná a žádným ani na voděodolný líčení jiným odličovačem mi to nešlo, jenom tímhle od Dermacolu, takže soudím, že tenhle je fakt super na jakýkoliv hodně voděodolný nebo nějaký hodně držící make-up. Na úplně poslední tady mám tenhle parfém od Calvin Klein Eternity Now, což je vlastně úplně nová vůně. Takhle vypadá ten obal. Já jsem si teda objednala tuhle 100 ml verzi. Musím říct, že ta vůně je opravdu nádherná. No a co je super, je to, že na stránkách Calvin Klein probíhá právě soutěž, kde si můžete vytvořit takové video, právě třeba s někým nebo pro někoho, třeba pro přítele nebo pro kamarádku, to je jedno, dáte si tam takový fotky a vytvořením tohohle videa se můžete zapojit právě do soutěže o tyhle ty parfémy. Můžete právě vyhrát tyhle parfémy dámský i pánský a zapojit se do soutěže tak, že tohle video budete sdílet na Facebooku nebo na Instagramu a přidáte k tomu hashtagy Eternity Now a soutěž. Určitě budete mít ještě dole v popisku videa odkaz, kde se právě té soutěže zúčastnit a já vám teďkonc nakonec tohle videa dám ještě takový video, který jsme si právě se ségrou vytvořili. Tak a to by bylo pro dnešek úplně všechno. Mějte se moc krásně, budu se na vás těšit u dalšího videa a zatím ahoj.